Vykouzlit úsměv lidem na tváři přes internet je jednoduché. Ale co ve skutečnosti? Umím rozdávat radost? Já se to rozhodla zjistit. Je 12.1.2019 a já ležím v posteli se sloupanou pleťovou maskou. Dnes je den s velkým D, tak už bych měla začít něco dělat. Dnes totiž jedu na oslavu malé Kristýnky. Strašně si mě přála jako narozeninový dárek, ale to ještě vůbec nemá ponětí, že se tam objevím. Jako dárček pro ní mám tričko z mého merče. Je tak úplně prvním člověkem, který bude mít můj merč doma. Pokud ho chceš i ty, tak objednávej na www.shype.cz. Odkaz najdeš v popisku u videa. Kristýnky maminka mě propašovala tajně dovnitř a já jsem dost nervózní, protože kromě Kristýnky tam bude ještě 9 dalších holčiček. Já si myslím, že se překvapení opravdu povedlo a že měla malá slečna radost tak jako já. Bouchli jsme na to konfety, natočili s holkama musicly a nafotili několik fotek. Potom jsme Kristýnce popřáli a tatínek jí donesl krásný jednorožčí dort. Jí zdraví, hodně štěstí, milá Kristýnko, hodně štěstí, zdraví. Abych pravdu řekla, tak jsem se vrátila do dětských let. Malovali jsme na trička, brali jsme si kostýmy a mezi tím, co jsem se holkám podepisovala, tak si pouštěli moje videa. My si učíme pravidla a nebude žádný leháro. Posloucháš mě vůbec? Ke konci oslavy se na mě dokonce domluvili. Pozdravíš nás ve videu, prosím. Dobře, pozdravím vás ve videu. Strašně moc vám děkuju, holky, za krásně strávený den a zdravím tímto Kristýnku, Natálku, Julinku, Aničku, Káju, Simču, Klaudy, Kiki, druhou Julču a Stelu. Potom následovala jen společná fotka a cesta domů. Já moc děkuju Kristýnke mamince za dáreček a tobě, Kristý, přeju ještě jednou ty nejkrásnější narozeniny, jaké jsi mohla přát. Tohle video bude na tomto kanále na památku a pokud i ty chceš, abych byla tvoje narozeninové překvapení, tak video sdílej. Protože dělat úsměv na tváři je to, co mě opravdu baví. Proto bych chtěla tento rok překvapit ještě někoho z vás. Mějte se krásně a zatím ahoj.